Julinka. Jdeš dolů, jo? Myšička. No hledej myšička. Kde pak je? Pojď tady, hop. Luče. Pojď tady, hop. Juli. Pojď tady, hop. No, ty jsi ale teda. Je tam myšička. Nechoď tam, nebo to tam na tebe spadne. Julce, spadne to na tebe, nechoď tam. Tak půjdem. Juli, pojď. Juli. Julce, pojdeme. Pojď, Juli. Juli. Julinko. Pojď sem, pojď. No, jsi pašák. Tak pojď.